Zoo v Melbourne získala samici velmi vzácného druhu gorily. Během několika týdnů se gorila stala velmi nevrlou a obtížně manipulovatelnou. Po vyšetření veterinář zoo zjistil, v čem je problém. Gorila byla v říji. Aby toho nebylo málo, nebyl k dispozici žádný gorilí samec tohoto druhu. Zatímco vedení zoo přemýšlelo nad svým problémem, všimlo si Colina, urostlého mladíka z Kiwi a bývalého reprezentanta All Black, který byl zodpovědný za opravu strojů v zoo. Zdálo se, že Colin, stejně jako většina kiwiů, má dostatek schopností uspokojit samici jakéhokoliv druhu. Správci zoo si tedy mysleli, že mají řešení. Oslovili Colina s nabídkou. Byl by ochoten mít sex s gorilou za $500? Colin projevil jistý zájem, ale řekl, že si to bude muset dobře rozmyslet. Následujícího dne Colin oznámil, že nabídku přijme, ale pouze za 3 podmínek. Za prvé, řekl, nechci se s ní být. Za druhé, nesmíš o tom nikoho tahat. Správa zoo s těmito podmínkami rychle souhlasila a tak se zeptala, jaká je jeho 3. podmínka. Vůl, řekl Colin, musíte mi dát ještě týden na to, abych přišel s $500.